A jeho autorem byl legendární Harald Schmidt. Osmička finalistů je tedy připravená. Karim Hussein, který se stal nečekaným mistrem Evropy na domácím stadionu v Curychu. Karsten Warholm, který jde do finále jako držitel nejrychlejšího norského času všech dob. Jasmin Kopejo, který vylepšil letošní čas. Ale letošní akci vylepšil i Martin Kučer, dokonce osobní rekord 49.08 předvedl tady. Jack Green, také on běžel skvěle v semifinále 48.98, i to je pro něj nejlepší letošní výkon. A po těch letech zranění je zpátky. Karim Hussein, 48.87 v semifinále. Mistr Evropy z roku 2014, semifinalista loňského mistrovství světa. Karsten Warholm, 20-letý norský mladíček, který je pro Norsko obrovským příslibem a může se chystat na olympijské hry. Sergio Fernández, nezapomínejme na něj, letos se sice ještě nedostal pod 49 sekund, ale určitě je připraven dobře. Svůj osobák už dokázal zlepšit o skoro sekundu. Jasmin Kopejo, letos zatím nejrychlejší evropský běžec a potvrdil to i tady v Amsterdamu, 48.42. Oskar Rimmer si vylepšil letošní lepší čas na 49.37. Rhys Williams, to je mistr Evropy z roku 2012, ale přeci jenom trošku hledá svoji někdejší formu. Na druhou stranu, na překážkách jsou znát i zkušenosti. Vzpomeňme třeba na olympijské překvapení Felixe Sánchez z roku 2012. Warholm je nejmladší ze všech finalistů. Rhys Williams ve 32 letech naopak nejstarší. Jasmin Kopejo. Letos druhý nejrychlejší překážkář nejenom Evropy, tam je nejrychlejší, ale i ve světových tabulkách. Rychleji běžel překážky na jeden ovál pouze Johnny Dutch. Ne, tohle nebyl klid, který by potřebovali závodníci ke startu. Přece jenom diváci tady v Holandsku nejsou, řekněme, až tak atleticky zběhlí. Zatímco sledovali dálkařské pokusy, tak si nevšimli, že by překážkáři potřebovali klid a ticho. Tenhle start se samozřejmě bude opakovat bez toho, aniž by některý z závodníků byl napomenut. Ne, tak nakonec je to Rhys Williams. Tohle mi přijde docela tvrdé a drsné. Rhys Williams se, a myslím, že v tuhle chvíli celkem logicky, zvedl a přihlásil, protože se dlouho čekalo na to, až se diváci uklidní. Stadion byl pořád hlasitý, hlučný. Já si myslím, že teď to spíš měl být starter, kdo měl přerušit start. A ne, aby si o to řekl Rhys Williams, který samozřejmě má zkušenosti. Vycítil, že teď už není ta pravá chvíle. No, tak je za to potrestán žlutou kartou, což v tuhle chvíli zase nic až tak vážného neznamená. Jenom varování, pokud by něco podobného udělal znovu, pak by byl diskvalifikován. Kučera, Green, Hussein, Warholm, Fernández, Kopejo, Murray a Williams. A všechno v pořádku. Boj o titul evropského šampiona už je v plném proudu. Výborný start měl Karim Hussein, výborně odstartoval také Karsten Warholm a Jasmin Kopejo, tedy trojice očekávaných favoritů. Jasmin Kopejo a Karsten Warholm jdou přes překážky prakticky současně, s mírným odstupem za nimi Karim Hussein. Dobře běží také Martin Kučera v dráze číslo 1, už se dotáhl na Jacka Greena, ale ten souboj o zlato je teď mezi Warholmem, Kopejem a uvidíme, co Hussein, který už začíná zrychlovat.
Jack Green odstoupil a druhá dráha zůstává prázdná. Vepředu je Warholm, Kopejo a také Hussein. Warholm měl teď kolizi a ztrácí, naopak dopředu jde Kopejo a teď bude bojovat s Husseinem. Ještě se do toho dostává také Španěl, který je nakonec druhý, ale mistr Evropy je Yasmany Kopejo. A kdyby náhodou o tom někdo pochyboval, tak mu to 29letý Yasmany Kopejo Escobar ukázal v cíli. Po šestém místě na loňském mistrovství světa teď tedy získává turecký rekordman pro Turecko také první zlato na evropském šampionátu. Sergio Fernández měl výtečně rozložené síly a v závěru dokázal ještě přesprintovat Karima Husajna. Ten dlouho bojoval s Kopejem, ale nakonec v tom minisouboji podlehl i Fernandézovi. Yasmany Kopejo Escobar 49-98, Sergio Fernández 49-06 a Karim Husajn na třetím místě 49-10. Tady přišly problémy Warholma, tam v podstatě doskočil na obě nohy. To nebylo přeběhnutí přes překážky, to byl skutečně přeskok. A tam také skončily norské naděje. Čtvrtý Oscar Mör, pátý Rhys Williams, šestý tedy Warholm, sedmý Martin Kučera. Jack Green nedokončil. No, Turecko spíš než na výchovu vlastních atletů spoléhá na to, že přiláká zajímavá jména z celého světa. No, oni původně spolehali na výchovu vlastních atletů, ale ti už jsou pochytáni, tedy abych to vzal tak nějak jako úplně na férovku. Yasmany Kopejo se teď své nové zemi odvděčil zlatou medailí. Tím jeho největším úspěchem bylo stříbro ze středoamerického a karibského šampionátu z roku 2008. Teď tedy svoji novou vlajku ponese na čestné kolo.